Sledujete zcela nové vysílání Třeboňské lázeňské televize, která vám bude každých 14 dní přinášet zprávy o dění z Třeboně a z městských Slatinných lázní. Vítejte u obrazovek. V sobotu 27. května v Třeboni opět po roce oficiálně začala nová lázeňská sezona. Otevřeli ji slavnosti s kostýmovým průvodem, řemeslnými trhy a dalším skutečně bohatým programem. Hlavnímu léčivému zdroji Slatině požehnal diecézní biskup a u významné lázeňské události nechyběla ani naše kamera. Poslední květnovou sobotu ožila Třeboň již po sedmé slavnostním zahájením nové lázeňské sezóny. Touto akcí chceme důstojně zahájit lázeňskou sezonu, která samozřejmě probíhá po celý rok, ale chce to prostě nakopnout a ukázat, co všechno lázně mají k dispozici, čím vším disponují pro své klienty a otevřít jim jednou za rok prostory, tak aby se mohli bezplatně projít a mohli vlastně vidět všechno, co naše lázně nabízí. Svátek třeboňského lázeňství začal na zámeckém nádvoří a průvod plný chůd a kostýmu odtud vyrazil k Bertiným lázním. Vidět byl i na hrázi světa a všichni zúčastněné dovedl k hlavnímu pódiu u lázní Aurora. Tady už čekal biskup českobudějovické diecéze Vlastimil Kročil, který tradičně posvětil třeboňský přírodní zdroj, Slatinu. Já bych z celého srdce popřál stále více klientů, abyste nacházeli radost a novou energii pro ten svůj život, aby dovedli pozvedou také svého ducha, aby mohli být nějakým způsobem užiteční i pro všechny ty, se kterými žijí. Lázeňská sezóna v Třeboni má každoročně své téma. Letos je to výročí 160 let od narození Berty Huckové, dcery zakladatele třeboňských lázní. Její otec Václav Hucek přišel do Třeboně z Budyně roku 1851. Byl to člověk velmi osvícený, měl bohaté všeobecné znalosti. A právě se svojí dcerou Bertou se rozhodli, že založí v Třeboni léčebné lázně, protože znali léčivé účinky rašeliny a zjistili, že vlastně všude kolem Třeboně jsou nedozírná rašeliniště. Berta, ať byla velice mladá, tak byla velmi vzdělaná a byla iniciátorkou vlastně tohoto záměru. Tatínek ji v tom vřele podporoval a společnými silami se jim to podařilo v roce 1883 dotáhnout do vítězného konce, kdy v květnu se otevřelo první třeboňské lázeňské zařízení, dnes nazývané Bertiny lázně. Počasí přálo, takže nic nechybělo tomu, aby se všichni vesele bavili díky pestrému doprovodnému programu. Divadelníci předvedli své scénky a na pódiu v lázeňském parku se vystřídala řada interpretů, třeba třeboňští pišci, swingař Jan Smigmátor nebo kapela Jelen. Každý si mohl také projít komentované prohlídky obou lázeňských domů a seznámit se s novinkami, které Slatinné lázně pro návštěvníky do nové sezóny přichystaly. V letošním roce jsme připravili, jak jsem zmínil, proceduru na bázi přírodního léčivého zdroje, která je především určena pro horní končetiny. Je to peloidokineziterapie. Dále jsme kompletně přepracovali, dá se říct, tělocvičnu a její vybavení na Bertiných lázních. Vybavili jsme lázně Aurora novým laserem, Bertiny lázně dalšími novými zařízeními, takže je to především ve směru moderních technologií a samozřejmě pak na bázi přírodního léčivého zdroje. Velký význam má i spojení obou třeboňských lázeňských domů. Od začátku roku totiž lázně Aurora a Bertiny lázně tvoří jeden subjekt, a to společnost s názvem Slatinné lázně Třeboň. Město, které je jejich vlastníkem, si od sloučení slibuje efektivnější řízení podniku. Samozřejmě nám to umožní kumulovat zdroje, kumulovat pracovní sílu, dovednosti, všechno, co máme, a to se promítne pozitivně v investicích. V současné době připravujeme právě významný projekt do Berty. Věřím tomu, že se nám podaří projít úředním šimlem a že budeme moci v únoru zahájit významnou rekonstrukci, která by rozšířila kapacitu Bertiných lázní o více než 100 lůžek. Slatinné lázně v Třeboni navštívilo v loňském roce přes 26 tisíc lidí. Takové číslo je samozřejmě velmi podstatné i pro třeboňské podnikatele a celkový rozvoj města. Na rekreanty i místní čeká po otevření sezóny ještě další lázeňská slavnost. Jde o tradiční lázeňskou Třeboň, kterou si mohou všichni užít na začátku srpna. Z Třeboně Nela Haringová a Eliška Čermáková. Pokračovat budeme několika krátkými zprávami. Třeboň chystá přestavbu bývalé radnice na Masarykově náměstí na základní uměleckou školu. Připravena je projektová dokumentace pro provedení stavby. Schváleno bylo externí zadání podlimitní veřejné zakázky. Nyní se vybírá zhotovitel a podle předpokladů by se mělo začít stavět v září.
400 tisíc korun získala Třeboň od Jihočeského kraje na hráz na Hradečku. Peníze budou použity na údržbu stávajících porostů. Z hlediska turistiky jde o poměrně frekventované místo. Město má zpracovaný projekt na obnovu území, které je zároveň evropsky významnou lokalitou. Na realizaci ještě přidá vlastní finanční prostředky. Letos městský rozpočet počítá s částkou 200 tisíc. Se zahájením prací na Hradečku se počítá v závěru léta. Město připravuje další obnovu silnic pro příští rok. Počítá se s rekonstrukcí druhé etapy ulic Krokova a Nádražní. V ulici Nádražní se plánuje chodník od vlakového nádraží směrem k ulici Jiráskova. Ulice Krokova se potom opraví kompletně. Ještě letos se také začne s rekonstrukcí větší části ulice Božiny Němcové v Třeboni a ulice Potoční v místní části města Břilice. Pokud se během soutěží povede uspořit finanční prostředky, přijde na řadu ještě ulice u Cihelny. Radní města schválili zakázku na projekt koupaliště v Třeboni. Firma by měla zpracovat projekt na část areálu pláže u Světa, kde se veřejné koupaliště plánuje. Předmětem zakázky je levá část areálu, kde by měl být postaven bazén, vodní prvky pro děti, tobogán, skluzavky i sezónní restaurační zařízení. Zastupitelé Třeboně rozdělili příspěvek z programu regenerace městské památkové rezervace Třeboň na letošní rok. O dotaci Ministerstva kultury mohou žádat vlastníci objektů v památkových rezervacích. Letos bylo přiděleno celkem 470 tisíc korun, což je asi desetina částky, o níž město žádalo. Dotaci si rozdělí tři subjekty. Město vymění část střešní krytiny nad besedou a okna v domě Rožumberské ulici číslo 19. Dva soukromí majitelé příspěvek využijí k opravě fasád svých domů v centrum města. Vedení města Třeboně žádalo odbor zdravotnictví Krajského úřadu Jihočeského kraje o vyhlášení výběrového řízení na specializaci chirurg pro oblast Třeboně. Na základě žádosti bylo vyhlášeno výběrové řízení. V Lázních Aurora by měl začít působit doktor Jaroslav Balcar. Rozsah jeho ordinačních hodin se bude odvíjet od smlouvy s pojišťovnami. Chirurgická praxe zde bude do té doby, než bude připraven přesun do nově vznikající ordinace v prostorách hotelu Regent. Pracoviště rentgenu převezme doktor Radim Zeman. V další reportáži se spolu podíváme do turistického informačního centra. To se od konce května nachází v reprezentativnějších a komfortnějších prostorách. Ičko zůstává na Masarykově náměstí, obyvatelé a turisté jej ale nově naleznou v budově číslo popisné 1. Zástupy rekreantů, které každou sezónu křižují Třeboňské náměstí, přivítá letos turistické informační centrum ve zcela nových prostorech. Ičko se přestěhovalo, což se poslední květnovou sobotu neobešlo bez slavnostní kolaudace. Nové Ičko teďka přesídlilo na adresu Masarykovo náměstí číslo 1 a je to ve staré renesanční radnici, takže nádherné nové prostory, z které mají nějakou krásnou historickou atmosféru. Předchozí turistické informační centrum se nacházelo podle nás ve velmi nedůstojných prostorách. Jednak ty prostory již byly velmi zastaralé, nekomfortní a byly i velice stísněné, takže jak zaměstnanci, tak návštěvníci se tam stěží vešli. Nové prostory dostaly nejmodernější vybavení a více místa pro propagační materiály. Návštěvníci mají k dispozici stolečky, které slouží k psaní, razítkování nebo čtení informací. Každý může využít i počítač s internetovým připojením. Na obrazovce v proskleném výklenku u vchodu do infocentra bude možno sledovat upoutávky na aktuální akce nebo prezentační videa města. Součástí Ička je i zasedací místnost, která bude sloužit jako reprezentativní prostor pro delegace a organizátory turistických akcí. Infocentrum nabízí jednak samozřejmě prodej turistických map, turistických suvenýrů, sběratelských suvenýrů, hlavně to je taková důležitá záležitost. No a pak samozřejmě informace, to je to nejdůležitější, co poskytujeme, protože ten návštěvník, který přichází sem do Třeboně, tak prvotně přijde pro informace, dostane letáčky, dostane veškeré ústní informace, informace přes internet. Dále prodáváme vstupenky ve 4 vstupenkových portálech, jsou to vstupenky jak celostátní, tak samozřejmě na akce, které jsou místní nebo regionální. Pracovníci Třeboňského turistického informačního centra se během léta rozhodně nezastaví. Třeba v loňském roce sem zavítalo bezmála 85 tisíc návštěvníků. Do počtu se ale nepočítají zájemci o informace po telefonu nebo elektronická komunikace. Takže celková návštěvnost je ve skutečnosti ještě mnohem vyšší. Z Třeboně Nela Haringová a Petra Jahodová.
Na řadě jsou pozvánky, tak se pojďme podívat, co si Třeboň nachystala na polovinu měsíce. Všichni skřídkové se sejdou na Masarykově náměstí už v sobotu 10. června. Od 10 hodin tu vypukne vítání léta s Mildou Dubulíkem. Těšit se můžete na módní přehlídku pohádkových bytostí a kdo se kraji rozhodne připojit a přijde v kostýmu, může se těšit na sladkou odměnu. Chybět nebude výtvarná dílnička, vyhlášení výsledků výtvarné soutěže místních dětí anebo třeba řemeslné trhy. Vítání léta v centru města potrvá až do 5 hodin odpoledne. Přednáškový cyklus Krajina a lidé se ve Štěpánku Netolickém dočká dalšího pokračování 13. května a tentokrát se bude mluvit o vidrách. O jejich životě, výzkumech a ochraně těchto živočichů, ale třeba také o budování vidřích stezek bude vyprávět Kateřina Poledníková ze sdružení Alka Wildlife, které už celé roky zkoumá populace vider říčních v České republice a v zahraničí. Další 3 dny budou ve znamení hudebních zážitků. Ve středu 14. června zavítá na Schwarzenberskou hrobku jihočeský festival Concertino Praga a hrát zde bude od 7 hodin večer. Ve stejný čas jenom o den později se společenský sál Aurory rozezní koncertem místní Zušky a v pátek třeboňská hudba zavítá do místního kostela svatého Jilí. V 8 hodin zde bude zpívat Pěslav Ozvěna a sbor doprovodí i hosté Irena Lencová a Viktor Toms. Zažít Třeboň jinak se rozhodlo na 30 místních organizátorů a společně nachystali vůbec první sousedskou slavnost. Tu bude hostit Březanova ulice a její přilehlé dvorky v sobotu 17. června. Po celý den je na programu hudba, divadlo, četba, sport anebo bazary knih a oblečení a chybět nebude ani něco na zub. Zapojit se do nápadu může opravdu každý a akce se zdaleka nemusí omezit jen na Březanovu ulici. Poznávání sousedů a nových přátel ve městě vypukne 17. června už v 11 hodin ráno a program potrvá po celý den. V americkém státě Idaho se pod skalistými horami nachází město Boise. Právě odtud přijede do Třeboně komorní smyčcový orchestr. Tvoří ho 25 studentů místních středních škol, kteří se na svém evropském turné zastaví také v třeboňském divadle Josefa Kajetána Tyla. Koncert 25 smyčců z USA vypukne v divadle 17. června od 7:30 večer. Další kulturu slibuje i 3. červnový týden. V úterý 20. června to bude hlavně o hudbě. V sálu Aurory vystoupí Třeboňský lázeňský symfonický orchestr od 19.30. Den na to nachystala městská knihovna pro svoje návštěvníky workshop. Vyrobit si vlastní dekorace a to z toho, co roste na polích a lukách, si zde bude moci každý už od 10 hodin od rána. A čtvrtek 22. června bude ve znamení módy, alespoň v zimní zahradě Aurory, kde se předvedou studenti střední odborné školy se stylovou přehlídkou. Ta začne v 16 hodin. A pozvu ještě na výstavy, které jsou v těchto dnech k vidění v domě Štěpánka Netolického. Ve spolupráci s Anifilmem tady vznikly hned 2 výstavy. První se jmenuje Výstava Jiří Šalamoun Maxi psem v animaci a snaží se více obsáhnout autorovu práci u filmu. Vedle seriálové a krátkometrážní animace se zaměřuje na málo známou tvorbu pro televizní a hraný film. Druhá výstava se jmenuje Loutka žije a jde o expozici současné české loutkové animace. Výstava představuje díla tvůrců, kteří navazují na silnou tradici české loutkové tvorby. Do 11. června probíhá ve Štěpánku také výstava Císařovna Marie Terezie a to, co nám z jejího panování zůstalo. Pořádá ji město Třeboň spolu s oblastním archivem a koná se ke 300. výročí narození císařovny. Expozice se stává z dokumentů přibližující její dlouhou, válkami a převratnými změnami poznamenanou vládu. A ještě jeden tip. Od 14. do 26. června bude dům Štěpánka Netolického hostit výstavu dětských prací s názvem 40 let biosférické rezervace Třeboňsko. Ze zpravodajství a pozvánek je to už pro tentokrát všechno. Mně nezbývá, než poděkovat za vaši pozornost a doufám, že si Třeboňská lázeňská televize najde staré i nové diváky, na které 16. června bude čekat další vysílání. Do té doby naviděnou.